Přívětivý plavčík Zatím se neděle blížila k deváté a na plovárnu vešlo několik dam, jež za každého počasí byly pamětlivé péče, již vyžaduje dobrá tělesná zpráva. Antonín je pozdravil, co nejokázale ji. Vejděte, řekl, vejděte bez zdráhání, Nedejte se odstrašiti chladem, jež pocitujete. A B a major označili dnes koupel za vlahou. Dobrý den, pronesl Hugo, Dotýkají se svého klobouku. Dobrý den, odpověděli s nivým úsměvem, neboť major měl pověst pro stopášníka. Odebeřte se na vyhrazená místa, děl plavčík. Zde je stkytlice, již potřebujete, žínka a mídlo. Kdyby se vám něčeho nedostávalo, volejte třikrát, abych vešel včas. Můj muž, pravila paní Důrová, je potrhlý, nicméně zná svá práva a ví, jak jich ostříhati. Kdyby svá práva ustřihl, Kdyby je oddělil hřezem, kdyby je spálil nebo utopil a kdyby se jich krátce zbavil, byl by mistr. Ale tak to je jenom Antonín. Zajisté, odtušila opět paní. Je Antonín, neboť já jsem Kateřina. Hurá, děl a B. Vidím, že jste si osvojila něco logiky, jež mne odzbrojuje.